Tak, můžeš pokračovat. A tak pokračuji a pokračuji, až se celý další trenér. Jo, tenhle je docela zajímavý, ten trenér. Pokud si vzpomínám dobře, co má. Zelený. Možná jsem malej, ale... Ale nebude se mi líbit, pokud proti mě nepoužiješ maximální... Kontext jsem vysvětlil, jaký mi to řečeno. Antony, Caterpie! Ne, tu sedmičkovej. Mám ty od té rovně nemám. Ten by tvýho Monkeyho možná umlátil. Bacha, je to hmyzí, není to normální. Monkey má... Nevím, jak to funguje. Bojový na hmyzí. Krníky se pátová. Už bys mohl dostat decentní útok, jako vodní. Já jsem úplně před ním, jak jsem říkal, že to bubble je na hovno, kritický zásah, dobré. Jak jsem řekl, že ty bublinky jsou na hovno, já jsem zapomněl, že jsou 1,5 krát silnější, protože on je vodní, to jsem zapomněl, ale furt je to horší než takové. 39 a 39. To je kolik? 78. Teda ve škole mě to tak učili na rozdíl od toho. Já rád svoji kalkulačku, velice rád. Všechno dělá za mě. Logaritmický pravítko. to tam zase vymyslel, kdo má čím dál lepší. Další Caterpie. Takže tady někde je někdo, kdo měl být drill, Fakt si toho všímám, že ženský jsou silnější než chlapy. V některých situacích jo, jsou takový... To je strašně divný. Ale to není vyloženě jenom tímhle s tím, to ty pleteš dohromady to s tím, jaký oni mají, ne přirozenost, no náturu, když to řeknu jedním slovem. Což je na té první stránce a to ovlivňuje plus... Akorát jsem to nepřehodil. 90 jsem tam. No kdybych to přehodil, tak se to rozdělí. Na 45 a 45. Ano, porazil si Antonyho. Buuu, nic mi nevyšlo. Podávají tady taky někde nemocnici nahoře. Yep, nahoře odsud je pak nemocnice. V podstatě hned tak odsud vyjdeš, tady to ale ještě musíš obejít kolem dokola. Ze spodku, jestli chceš projít tudy, musíš vlevo dolů, ne vpravo. Já se nachodím. Já vím. Je tráva. Tady bude všude. Kdybys měl seknutí, můžeš ji rozsekat takhle. Mozky, prošel jsi to, dobrý. Další trenér. Jo to Mně takhle. to ještě začne líbit na starý zelený. Věděl jsi, že se Pokémoni vyvíjí? Myslím, že tenhle má být. Mluví o ty evoluci. Možná jsem to spletl, jsou ve stejný výšce. Má 3. Charlie se jmenuje Pilotovon. Myslím, že jo, ale to jsem si myslel předtím. To je ten druhý, který se normálně tady objevuje, který si taky nemůže bránit. Je to ekvivalent Kakuny, ale pro Caterpie. Je to další verze Caterpie. Nemůže se bránit. A bude za něj docela dost zkušeností, protože je to vyvinutá verze. Čím vyvinutější, tím víc zkušeností taky dávají. Většinou je to pravidlo. Tak ještě jednou. A pak je přihodím za tam toho, aby měl víc lidí. Jo, to bylo jen tak. Zvyšuje si fyzickou obranu, ale to je ti fuk, protože elektrické útoky. V téhletý generaci je to trochu jinak, než je to od čtvrtý generace, počínaje čtvrtou generací dál. Tam je to rozdělený jinak fyzicky a speciálně, než je to v těch starých. Který potřebuje zvýšit sílu. Skywalker. Má naming, už to dál, pokud by to bylo normálně.
Tvůj nepřítel je slabý, běž na to, Skywalker. Ty to slova řekl. Fakt si tohle řekl, když to tam prohodil, ty to napsal, že to nepřítel už je slabý. To dělej, jo! Je to pěkný, že to takhle říkají. Občas člověk Kdyby narazí. mluvili česky, bylo by to lepší. V češtině tady to nikdy oficiálně nebylo. Tak, Bohužel Japončíci to vydávají vždycky jenom Japonsko a Severní Amerika, občas Evropa. no, A tím to to končí. národ na rozdíl od naší verbeň. Nacionalisté. Toto? Čím to tam dali? S tím to tady asi pasovat nebudu. Jo. Ale jo, jednou si pěkný. Uvidíš. Můžeš zkusit, máš bojový útok, já nevím jak moc se platí na hmyzy. Mám pocit, buď to je normální, že to není ani účinný, ani neúčinný, a nebo je to méně účinný. Zkus low kick, dolní kop. To je bojový styl, bojový typ. Boj. Tak a dole, low kick. To se on se naučil. Občas to jde. Vidíš tamhle ten typ bojový. Já ti pak řeknu, až potkáme další typy, na co to platí, na co ne. Jo, je to málo účinný. Takže na hmyzí to neplatí. To mě teda pomoct. Já jsem říkal, že buď to platí normálně, nebo ne, mě to spíš zajímalo, bacha, lír. Ty mu snížíš obranu, což by de facto nebylo. Bojový neplatí na hmyzí. Hmyzí ale neplatí na bojový. Ty obrany jsou zajímavé. To je dobře. Chce jinou. Nedávej tu tlustou, ty zadní tam nefungují. Jednu z těch předních. Tady. Tuška. Pořád tušku. Tuška už taky dopsala, je to zpátky. Tak už to sundej. Na pozorní. Mě bolí záda, jak nejsem zvyklý. Jo, to se dělá se randy. Víš, kolik to je dost zkušeností, za to bys měl dostat úroveň celou. Protože on je u trenéra, 7. úroveň, za to podle mě dostane celý zbytek pro svou úroveň. Tak se bude mít jako třetí figuru. 79. To je už se rozdíl od toho těch 18, ty si dostal na začátku a tak dále. Vám. 7, už se to rozjíždí. Já už se rozjíždí. No a to přidává málo. Tak bude furt, no podívej se kolik máš. Jakmile začneš mít takových 60, tak to ještě Tady by byl bude... překvap. Sakryš. Tak. Já vážně čekám, kdy tady někdo bude být drilla. Toho se posere. Uvidíš. Možná ještě uvidíš. Tohle bude asi chvíli trvat. Ale nebo on se nemá jak bránit, takže jestli ho chceš udobat. Chceš ho udobat opravdu rychle? Já můžu tu hru zrychlit. Já tu hru můžu zrychlit. Za chvíli se někoho přehodím. Dojím půlku a to přehodím. Tak, to tak tam máme. Typuju ptáka. Jo, pták je na tom nejhůř, 7. Jdeš ho zobnout. Se na něj docela platil. No platí, máš, je super účinný, což znamená dvojnásobně. Je bacha potřeba občas počítat s tím, že můžou mít dva různé typy, že může být hybridní. Jo. Že může být hmyzí a lítací zároveň a tak dále a tak dále. Jo. Pak můžeš udělat, pokud se ti to povede, tak můžeš udělat takový útok, který bude 4násobný, protože bude dvojnásobně účinný. Jako dvojnásobně super účinný, což znamená 4násobný.
Což tobě se povede později na jednom místě skoro 100%, protože máš Pikachu. Pikachu. Pokud by někdo věděl, tak proti Gyaradosovi. Takže Tam tady byl. dolů, zase musíš jít dolů, vlevo a pak jdeš nahoru, jakmile vezeš do toho baráku, to je konec. Tady u toho dole, vpravo dole je ten jeden předmět, kterýho se ani tak zálibně díval z druhé strany. Trojkovej toho umlátíš. Nejhorší možná varianta, budeš se muset potýkat s jedem. Ale ještě furt jeden proti jed máš, takže. A za chvilku budeš ve městě, kdy si budeš moct nakoupit další, vyjde to přesně akorát. Tak dobře, s jedem jsme se nepotýkali. Překvápko. Tady dolů a vpravo. Můžeš si přečíst, co je tam napsaný, mimochodem, nevím, co je tam napsané. Typy pro trenéry, jo. Nemůžeš jít Pokémona, který patří někomu jinému. Házej Pokébaly, jedna divoké Pokémony. Ale můžeš to zkusit, o ten Pokéball přijdeš, ale víš, co se stane, když se pokusí... Vpravo běž. Vpravo máš ten předmět, na který se předtím koukal. Tady, vidíš, že na to jsem díval z druhé strany, tam ze zdola. Jo. Tak. Potion. Teď to není zajímavý, ale pak začneš dostávat opravdu veliký rozdílný předměty. Jo, veliký rozdíl. Do baráku. Tady vlevo, ale je tady tajný předmět, před tím chlápkem u toho někde. Tam nahoru, když půjdeš, tak tam je chlápek a kolem něho je tajný předmět, já ti ho pak najdu. Kde ten chlápek? Nahoře, tady přímo nahoru odsud. Ano, tady. Tady někde před ním, on ti to myslím, že jí řekne, že se to... Jo. Hej, počkej, proč tak spěcháš? Proč spěcháš? Jo, dobře jsem to přerušil. Dobře jsem to přerušil. No, spíš přeložil, než přerušil, nevím, proč jsem řekl, přerušil. Nebo nějaká... Není to... Fakt, tak to musí být druhá generace. Jo, ale má ho vysoko. Má ho víc jak ty. Potenciálně nebezpečný. Koukej, koho chytil ten bastard. Jde tam. Čumíš. Červený. Červený, že už to začínáš jít málo, to je upozornění. Už máš jenom 7krát, to můžeš dělat, než se doléčit. Jsou na to pak předměty, kterýma to můžeš taky doléčit. A jsou předměty, kterýma to můžeš permanentně zvýšit maximum toho. Ty brďo! Tak mu to vrací. Nahradí to ne a nedovolí. Spíš ten ovladač. Abych to specificky toho dal Sithovi, respektive tomu ptákovi. Ten ho dodělá jednou dvouma ranama, protože je na něho super účinný. Protože je lítací a je z tvých nejmíň. Podíváš se, 8, 10, 7, 7, 8. Jo. V těm Skywalkera můžeš dát o kousek vejš. Tak 8 dej pek. Při otráví nebo neotráví? Otrávil. Blbý. Ale co, furt máš ten jeden protijet, vyjde ti to pak akorát. Ještě chvíli to přežije při otrávenej, tak dodělej ho. (49) 49, takže 98. Ale zase jsem jel. Zdávám se, seš tom dobrý. Tak, teďkom za prvý použij protijed. Myslím, že už je to tvůj poslední, takže kdybych si dal trochu bacha. Protože teď jestli tě potom poslední protijedu někde otráví, asi bude lepší trhat před těma, co tě můžou otrávit. Tak. Ne, ještě furt máš 2. Pozor, omlouvám se. Myslel jsem, že máš poslední. Vyleč. Tady máš do huby. Ňaf.
Že já se nemůžu dneska tak poprvé naučíš techniku je ty. Místo toho, jak oni se učí, ale ty je můžeš naučit sám. Jo, něco pokud chceš. Tak, už mi to? Na chvilku. Já to radši uložil. Jo, ti to uložím ještě, když u toho budu toto a já ti najdu skrytý předmět. Tady někde je skrytý předmět, ty to dávě. Jo, nesmíš vypínat. Nesmíš přerušovat. Silový obvod, počkej, nemusíš se odsud vyhýbat. Podívej se, to nahrávka má 15 minut, teď nemá cenu to přerušovat. Já to jen uložím tady, protože předtím jsme to neuložili. Takže já to tady uložím jako skin 5. Tak, já to jdu najít. Tady někde je skrytý předmět. Potion. Aha. Zatím jsou to takový nudné věci. Ta hra to dělá tak, že ona ti postupně navaluje věci víc a víc, ale postupně, aby si to dokázal přebrat v hlavě. Caterpie. Počkej. Jo. Díky, že jsi mě na to upozornil, já ji tam neviděl, tuč. Tak, já dám někam nahoru, tak. Díky, že jsi mě upozornil na tu myš. Už se mi pak co, že jsem nahrával a celou dobu se tam měl myš a neuvědomil jsem si to, protože jsem ji tam prostě neviděl. Pak si dělal nahrávku. Bzzzt. Bzzzt. Ble. To mělo být jednou ranou. Tak já to ale pozastavím, nezastavím, pozastavím. Dobře. Bez dráta. Tak, už se znova nahrává, jo, už se znova nahrává, tak tady si to vrať. Já nějak zpátky dostanu tu myš. Pomoc. Tak. Je tady kolem mě chlap. Bohužel Skinnery na něco máčknul. Jo, potřebuje si dát blíž tuto. Dej se když tak na krk, ty sluchátka, jinak takhle fakt nebude tam nic slyšet. Co ne na krk? Když to dáš na krk, tak budeš moc pičet. Máš moc tlustý krk. Přebíš jsem jinak prostorově řešený. Nezhoď mi kláves. Nějaký exit tady. Dáš exit a nebo dáš zpět. Tak. Rádi, co jsi špůl. Tancuje do rytmu. Cože? Tancuje do rytmu. Fičme. Nevím, co jsi chtěl dělat naposled. Jsi to chtěl porazit takhle. Pak vedle mě tady leží, já si ho mám skoro pod sebou. No právě, tak co jsem chtěl udělat? Buď ho dodělat, nebo prohodit za někoho jiného. Já si sundám z jednoho ucha sluchátka. Na jednom uchu, jinak příliš zřvu a pak jsou tam posraný u toho špičky, protože já jsem zvyklý automaticky přirozeně řvát, protože je spoustu let. Už v podstatě skoro 10 let. No 10 let. Možná o něco víc? Ne, 10 let. 10 let jsem zvyklý prostě řvát, protože je potichu ten mikrofon. Máte taky žlutý, to prohodit nemůžu. No to ještě dopadnou špatně. Ale mohl bys to hodit za Skywalkera. To mu moc neublíží. Mimochodem, na téhle obrazovce, čím méně mají zdraví, tím pomaleji se hejbaj. A někdy je to opravdu když jsou úplně přichcípili, úplně extra pomalé. Musíš mít jedno zdraví, což by se předtím mohl podívat, tak si na jednu chvíli jedno zdraví. Škoda. Třeba užralo mu to docela dost. 2 body zdraví, 23. Kopat ho nebudu. Jsme se přesvědčili, to musí- že to je o ničem. Ještě to musí udělat takhle provést 11krát, aby tě zabil. Já myslím, že to je docela jednoznačný tohle. Ale to bylo rychlý. Leia 15, bude jí stačit, nestačila. Víš, jak tam měla kousíček Leia? No taky to nestačilo, bylo to příliš málo. Tady vidíš 15, to je nějak předtím, když jsi dostal 100, která se rozdělila mezi 2, teď jsi dostal 30, který se rozdělila mezi 2. Tady chce ten dědek. Je tady možná někdo, kdo by s tebou byl ochoten něco vyměnit? Všiml jsi z těch tenkých stromečků podél cesty? Můžeš je rozsekat speciální Pokémoni technikou jsem slyšel. Sakra, co jsem slyšel, co oni píšou takhle na konci, by v češtině mělo být na začátku. Takže to dělám takhle. Mnoho Pokémonů žije pouze v lesích a jeskyních.
Musíte být vytrvalí a hledat všude, abyste dostali různé typy. Jo, jeskyní Pokémoni jsou fajn. Víte o zrušení evoluce? O technice zrušení evoluce? Pokud se vyvíjí Pokémon, můžete celý proces zastavit. Je to technika pro vychovávání Pokémonů takových, jaký jsou. Problém je, že oni se hodně zesílí v atributech. Ty stykách pokud zesílí. Ale pokud to takhle zrušíte někdo, opravdu nemůžeš. Tady, když se podíváš, tady by se dobře cvičil Monkey. Ale říkal, že to je nemocnice. Jo, to je hned tady nad tím. Město Pech, to je computer. Computer! To byl přežil jsem to. vtip v knižní sérii Magie Xantu. Ale tam má růžový vlasy. Vidíte, Pokémon centru. Jo, to v anime je taková sračka, tak srandovně udělaný, že jsou to všechny sestry. Je jich 14, jsou to 14 čata, myslím, že jich bylo 14, jsou to 14 čata. A jedna z nich je černá. Ale vypadá všechny stejně, tak si říkám, to musel být sakra grupáč, či co to mělo být, jako. To jak vysvětlí, to ať mi vysvětlí. Jako... Byli naklonovaný, co jsem to nepochopil. No evidentně. Co? Tým rakeťáku je na Měsíční hoře. Jsem na telefonu, táhni. On telefonuje a ty ho otravuješ. Jo, to je ten doktor od rakeťáků. To jsem jednou. Neviděl jsem nikdy seriál. Opravdu chci Pikachu, takže si za jednoho vyměňuju Clefairy. Takže vyměňuju svoji Clefairy za jednoho. Tak. Pravil. Tam nemůžu. Ale můžeš, jenom nemůžeš přelíst přes ten stůl. Vyměňuju svého Pokémona s tím dětskem tamhle. Oba vidíš, že mají v ruce Game Boy Advance. Měl jsem 2 Pikachu, tak jsem jednoho vyměnil. Ahoj, ráda tě vidím. Vidíš Pikachu jeden. To od tebe není moc hezké, co také, kdyby jsi mi řekl ahoj taky. Ale no tak, řekni mi o sobě. Ráda bych slyšela tvůj profil, protože napsaný takhle jako profil, to je jako divný. Řekni mi něco o sobě, co je tvým profilem? Říkám, to je... Ono ta angličtina jich není zrovna nejlepší z toho důvodu, že je to překládaný ne zas tak kvalitně z japonštiny. Chceš jí o sobě něco říct? Ano, ne, nebo info. Co máš za profil? Jsem Pokémoní kamarád, tam máš napsáno. A můžeš si také sestavit větu. Co o sobě řekneš? Tím, že to máčkneš a vybereš. A tady máš sekce, Pokémoni, trenéři, statusy, boj, pozdravy, lidi, hlasy a tak. A to když si rozklikneš znova, tak tam už máš jednotlivý slova. A takhle si složíš. Tady je to z Pokémoni, takže tady máš jména různých Pokémonů. Teď nechápu. Můžeš si také z různých slov složit větu. To jo, ale já myslím, že to se skládá tady v tom. No, ano. První je tam I am, což je jako kdyby tady daný jako jedna věc. A to může změnit za něco jiného, momentálně takhle. Když dáš pravo, jdeš pravo. Vidíš, můžeš změnit, tam máš také 4 části. Můžeš také poskládat nějakou primitivnější větu. Kterou sobě řekneš. To je úžasně stupidní. Že jo? Takže když jsem Pokémoní kamarád, tak to takhle stačí, ne? Ani už nevím, na co to mělo být. Nějak tady to je v remakeu, tady v tomto remakeu, v původních hranic takovýho. Nechápu. Můžeš si to složit, můžeš si tam dát jiný slova, místo tady těch a něco vymyslet. Tohle mi stačí. Dobře. To je se rozhodl neříct, ale ona se chová, jak kdyby si to neřekl. Ty jsi dal to někde zpátky, možná bere to defaultně, jako kdybys nic neřekl, což by bylo taky zajímavý. Myslím, že to ovlivňuje barvu nebo něco takového na té trenérské kartě, ale to mě nikdy nestaralo. Pojď Maxíku, co ty si tady válinkáš? Ty vedle mě ležíš? No jo, pokňou láva. No jo. Tady ten růžový Pokémon. Zpívám jo. Jiglali, li. Jiglali, pa. Jiglali, li. Zív. Když Jigglypuff vás zpívá, Pokémoni se unaví. Já taky. To je blbo.
A pak zjistíš, že ono je to pravda, on pokud začne zpívat v boji, tak tvůj Pokémon usne. Já se v těch dveří netrefím. Bo se dědek. Zabiju ho. Pokémoni se učí nové techniky, když rostou, jakmile jak rostou. Ale některé techniky se musí naučit od lidí, nebo mohou se naučit pouze od lidí. Což ty zatím žádnou takovou nemáš. Některý jsou vážně dobrý. Jak musíš zatrkač. Pokémon je snadnější chytit Pokémona, když má statusový problém, což je myšleno jako když je zapálený, hoří a tak dále. Jo, tady říkají, když je uspanej, otrávený, hoří nebo omráčený. Všechny tady ty jsou účinné. Ale nikdy to není jistota, nikdy máš 100% jistotu, že ho chytneš. Už tam nejde. Protože tam jsou hodně divný plot v cestě. Jak ti mohu pomoci? Koupit? Měl by mít víc věcí o něco? Jo, má víc věcí. Předtím dal pár Pokébalů mimo. Protože schytal. To dělal na kolikátý pokus? Druhý nebo třetí schytal? Druhý. Když se jeden přišel. Je dobrý mít vždycky pár navíc, kdyby spotkal něco vzácnějšího. Když Pikachu. Protijet. Tady ten mi chyběl, že jo. Jo, teď už bych si je asi koupil. Nekup si jich moc, ale to je moc. To je tvůj ovladač. To nebylo mé rozhodnutí. Pak máš probuzení, probuzovač, awakening. Léčba hoření, ale to není potřeba, protože hoření myslím, že nezůstává po boji. Únikový lano, dlouhý pevný lano, můžeš ho použít, aby ses dostal z jeskyně, z doupat a tak dále. A repel, což je... Víš co? Proti hmyzu a všemu ostatnímu. Zabraňuje vlastně slabým Pokémonům. Po 100 kostíček kozenej. Tak, když to řeknu taky, jo. Možná jedno. Ne, nemáš na to peníze. Tak se to 550, ty máš 468. Už si je všechny vypotřeboval. Tak jo, už se dostanu se zpátky. Buď tlačítko zpátky, nebo dáš vždycky někde exit tam. Tady vidíš. Bohem. Můžeš tady prodávat věci, co se nám později bude hodit, protože jsou takové věci, které nepoužiješ, prostě tady vedle spínka spokojeně. Na mě věc čeká. Díval jsi se do muzea? Ne. Opravdu? To opravdu musíš. Musíš se tam jít podívat. Jdem dovede. Matíčku, kam jsem to vlez? Ty to rovnou dovede. Si hraju na vláček. Vláček. Tohle je tady muzeum. Musíš zaplatit, abys mohl jít dovnitř, ale stojí to za to. Pokud tam hodláš vlízt, tak aspoň se podívej na všecko, co tam je, když už za to zaplatíš, pokud tam chceš jít. Nic, podívám. Máš tam, jsou tam různý fosílie, kameny a tak dále. Pár z nich má grafiku. Někam vede? To je to vede, ale zatím se tam nedostaneš. Potřebuješ to rozsekat. To je HM01, což budeš mít... Já to nechci přeskočit. On tady je to jedno, de facto tam jinak stejně, nemáš kam jít. Možná je tady, počkej, pojď mi to. Tady je možná tajná věc, tady na tomhle. Někde. Moje templáří smysly. Tak, tady v tom bych řekl, že to někde. Je to? Dolů? Snažím se dolů. Tak tvůj templáři nesmysl. Mač. Mač! Dobře, spletl jsem se, nic tam není. Každopádně na podobném místě někde... Tady bych to čekal.
Tak já projdu ještě tu poslední řadu. Teď se fakt nedá projít. Ne. To by mě zajímalo, jak chodí nakupovat ti, co tam bydlí teda. Cestě plot a stromek. Do kolečka dokola prej. Ty jsi trenér, že? Blok hledá Brok hledá nové vyzývatele, následuj mě. Bacha na to, on tady ten hajzl ti nedovolí tudy projít, dokud neporazíš Broka. Což je pěkná sviňárna. Blok je tamhle v tom Gimplu, gymnáziu nebo stadionu, říkej si tomu jak chceš. S překladem stadion přišel na to český překlad anime, takže... Pokud máš na to věci, tak poraž Broka. Bacha, Brok. Tady tohleto je kamenný stadion. Má kamenný typ. Kamenný a zemí. Bacha na to, hodně lidí si to plete, myslí si, že je to jeden na ten samý typ. Jsou to dva různý, kamenný a zemí. Má tady jen jednoho svýho učně. 10 000 let, si na 10 000 let daleko od bojování s Brokem. Camper Lion. Na úrovni 10. Bacha. Zemní, ne kamenej, ale zemní platí na elektrický. On ti sundá. A možná jednou ranou. Takže bejte ho okamžitě přehazuju za jiného. Protože nemůžeš ho mimochodem, co já myslím, že ho buď nezraníš, nebo ho jenom škrábneš. Bezkem, ale vodní má výhodu, bohužel ty nemáš žádný vodní pořádný útok, ty máš jen ty bublinky. No, ale máš jenom bublinky, ano. Ale bacha na to, normální útoky neplatí na kameny. Když zkusíš udělat takhle normální útok, se kterým asi hrál teďka prakticky, tak mu ubereš takhle. Jo, můžeš to zkusit, jestli mi nevěříš. Nebo můžeš zkusit bublinky a ty mu uberou něco. Ty mu uberou v podstatě jako ten takl, protože ani platí budou dvojnásobný. Plus 1,5 krát za to, že máš je úplně jedno, co použiju. Není, můžeš použít jenom tohle, zkus použít za něco jiného, jestli mi nevěříš. Bublinky! Kritický zásah, což přebylo jeho obranu, což je jeho největší statistika. No. Buď ty jsi měl štěstí, nebo on měl hodně velkou smůlu. 91 pro jednoho, to je celkově dostáváš skoro 200. Respektive... 182? Čekat, 90... 90... To vytáhne teď. Taky další úroveň. Už je zajímavější. Vždyť to jde nahoru. To vytáhne teď, to bude nějaká příšerná. Sanšru. V 11. Bacha, není kamenej, je zemní, je čistě zemní. Ale furt na něj platí voda. Sice ne dvojnásobně. Jo, vlastně počkej. Geodude je jak zemní, tak kamenej. Takže když se na něho použil bublinky, tak bublinky platí na zemního dvojnásobně a na kamennýho dvojnásobně. A protože on byl v oboje, tak to na něj platí o 4násobně. Jo. to jsem si to uvědomil. Takže na tohle bublinky dávat nemám. Můžeš v oboje tady. Budou tady, buď použiješ takhle nebo v tomhle chvíli budou to mít tak na stejno. Ne, nebudou to mít na stejnost, budou to mít podle toho, jakou on má obranu, jestli on má vyšší obranu proti fyzickému útoku, proti taklu, nebo proti speciálnímu útoku, což je bublinky. No. Jo, což my nevíme, jakou on má, takže můžeš si ho zkusit. Tady to udělal takhle, takže to zatím vypadá, že on má silnou fyzickou obranu. Protože ono to vyjde zhruba tak na stejno v této chvíli, protože bubble bude dvojnásobný, normálně má 20, tady takhle to bude mít 40, tak to bude o něco silnější, o něco málo. Ale protože on má slabší speciální obranu, tak to bylo víc. Box. V této fázi jsou v tomhletom momentě... Teď bych dal to elektrickýho. Ne, bacha na to. Elektrické útoky vůbec nefungují na zemi. Vůbec. Jakože nula, neuděláš nic. Na to bacha. Teď když použiješ Pikachu, tak nebudeš toho mít jak zasáhnout, protože Pikachu má jediný elektrický útok, ale on nemá žádný další. Jo? Takže když přehodíš na Pikachu a nebudeš moc nic udělat.
To je situace, co? Můžu takhle dodělat, Jo, ale jedu na něj můžu dát. můžeš. Tady ten není kamenej, což znamená, kamenný odolávají normálním, ale zemní neodolávají normálním, takže Yoda bude ho moc zasáhnout. Jak rychlým útokem, tak tím teklem nebo co on má. Ale bacha, kdyby to byl ten Geodude, který by tam byl předtím, který je kamenej, tak proti tomu, kdyby zhodil Yodu a on použil jeden z těch svých normálních údelů, to by to také škrábl, jo, protože to proti němu není toto. Tady je to takový, jako Brock je taková doslova Takže tenhle, jo. kamenná zeď. To je to samé jako takhle, akorát rychlejší. Je děl rychlý. Vzhledem k tomu, že on má vyšší úroveň, tak je možná i rychlejší, takže možná se bude vážně chodit víc ten quick attack. A to by se nepovedlo. A on si zvýšil fyzickou obranu. Takže teď ti to ubere o 8. No teď mu ubereš takhle o 8, tak jsem to chtěl říct. Do toho. No teď dám tenhle, no. Ne, furt dej quick attack, ty chceš být rychlejší. Jinak jsou stejný v podstatě. Použil písečný útok, který ti snižuje pravděpodobnost, že se ti to povede. Ještě když to je dost taktik, který já hodně zneužíval, a to, že jsem tady to udělal hodněkrát a pak měl nepřítel prostě úplně minimální šanci, že jsem se takhle. Teď už je to jedno. Jo, jsi rychlejší překvapí a nepovedlo se ti to. A on to použil znova. Teď máš už dvojnásobně sníženou šanci, že se ti to povede. To je špatný. Asi si to nepovedu. Teď jestli to použije po třetí, tak už ho budeš muset vyměnit, protože nemáš šanci cokoliv trefit. Netrefíš ani co dolí země. Takže se ho trefil nebo netrefil? Netrefil se, znova to zkus. Já to si trefil. Tam ti škrábne. A dost. Budeš to muset přehodit. Koukám. A já ho teďko dostanu. Ledu. Tak bych ti to teď vysvětlil. Zemní, on je zemní, čistě zemní. Zemní vůbec nefungujou, zemní útoky vůbec nefungují na lítací, takže tady to je opravdu dobrý. Ale bacha, kamenný jsou super účinný na ptáky. Takže když by tě kamenným hodil po tebe kamenný útok, jo, tak... Takže pek, jo, pek do něj a to bude fungovat normálně, naopak to neplatí. Takže kdyby to bylo Geodude, tak vůbec toto, ale zase s bojovejma. Bojovej platí na kameny. Je to takový obrovský kámen, nůžky, papír, jen těch typů. Ty krásu, hele. Cože to použil? Já jsem to nestihl, jak to Já bylo taky ne. On udělal jednu ráno, bylo po mně. No protože dostal kritický zásah a vyšlo ti to v obranu, tak to bylo řádně rychlý. Bejtebu se potom vyleč. Ale já nemám, počkej. Můžeš se teďkom podívat na vlastnosti. Jedi ho dát, lidi. Ten ti umře. No jo, jedi ho, Jodu ne. Jodu nedávej, protože to by dostal okamžitě jednu ránu s tou, že kvůli tomu, že tam byl hozený. Jo. Pak by mu zbyl minimum a... Když ho má rychleji ten. Boblinky, nebo tak tady je to jedno. se snažím. I když vlastně není to jedno, protože on si zvýšil fyzickou obranu, takže bublinky budou účinnější. Teď už je to jedno. Jo, víš jak tě předtím to hodil na tebe ten písek ti do očí a ty ses nemohl trefit. Pokud ho vyměníš toho Pokémona a hodíš zpátky, tak se to vyresetuje. To je taky dobrý vědět. Jedy. 109. Bejtebou se tedy vylečit. Yoda. 109. Další úroveň? Ne, škoda. Hodně dobře ti poradím, to Monkey je bojovej, platí na kamenný, Brock má kamenný. Když si teďkom půjdeš dolů vycvičit Monkey, jo. Chtěl by to aspoň trošku, aby dokázal něco málo přežít. Tak a teď na chvilku si dám sluchátka, aby se minimálně vylečit. Než půjdeš tamhle nahoru za šéfixem. Nechce pes otevřít dveře, já se jdu podívat, jestli pes tam není dveří.
Nasadím si sluchátka. Nahází toho docela hodně, ale říkám, hází to postupně. Když tohle to je hrozný. Třeba